Takže čau lidi, já jsem teda ve hře. Promiňte, že jsem nemluvil, protože jsem nemohl, měl jsem takový potíže a to je teďka jedno. Tak jsem to aspoň napsal, abyste věděli a teďka, když se mrkneme na to, jak to vypadá ve hře, si zapnu SAP DFR mod, teda abyste to viděli pěkně, aby jsme nemuseli čekat na nějaký policejní auto. Můžete si dát tam helikoptéru, motorku a tak dále a ještě s lidmi, to máte úplně perfektní. Tak. Se tady tak vyberu teda, myslím, že to bylo takto. A jdeme do auta. Takže také vypadá krásně auto, protože promiňte, v Marimu také vypadá auto úplně krásné, si myslím. A v případě, že se vám něco nedařilo nebo něco takového, tak dávejte samozřejmě koment, od toho využívejte komentář a máte to. No. Teda, jak jsem už říkal, potřebujete k tomu ten program a napsal, že jo. A když tak, jestli chcete, abych vám řekl, jaký mám věci, jakože lidi, skiny a tak dále, třeba ten FBI a tak dále, tak to, když tak udělám webinář něco takového. A když tak u dalšího videa dávejte like, odběr či koment. Odběr, teda koment, ten se vám bude hodit na komentování a na pomoc lidem. Já teda taky budu pomáhat, ale nebudu tam vždycky, takže se to nebude číst tak strašně moc. Ale doufám, že se vám teda video líbilo a já se s vámi loučím. Čau.